Zdravím všechny chlapce a děvčata, men. Zdravím všechny chlapce a děvčata. Maxik a já vás vítám u mého dalšího videa. Hrajeme tady survival games a vlastně jdeme hned stříle, protože jsem dostal takovýhle boostky. Tak. Pium. Pium. Sakra. Pacar. Ani mi nic nenapsal, hele, ty zase někam spadl, protože... Počkej, ještě jednu ránu, nebo dvě už. Stůj! Ne, ty vole, za tebe sedu! Ježiši Maria! A bože. Já se chci nějak dostat blíž. Tak. Ne, Ježiši Maria. Sakra. Ne, ani to... Sakra lagy. Ho, oh, už jsem tady VIPčko napsaný taky. Vždycky to tady nebylo. Se mě to těší. Těší mě to až moc. A začíná se to teď nějak sekat. A přísahám, že to mnou není. Hej! Levituje! Ne, já si srandu. Dobrý den. Ne, ne, ne. No. Teď to rozkopu znova a už to tady nebude. Co říkám? Jo, to jsem. Stoj! Nestřílej! Pejdol mi kl. Ne, počkej, spadu dolů, spadu dolů. Jak se to tady laguje? Asi nám střech? A ostraň mi jedno video. No, protože já jsem vlastně editoval, on byl strašně dlouhý, tak ho jenom odstraním. Zatím čus. Takže jsem zpátky teda a už bych to aspoň mohl jezdit normálně. Jo. Spadni! Spadni! Ježišmarja! I kill you, please! Don't move him! Don't move! Hej! On má taky luk! Hej, mě se tak blbne myš. Já budu vychcanej trochu. Tak, jsem vychcanej. Stůj! Sere mě. Vole. Jo, dostal to. Petr koupil tři vole. O, pardon. Pardon. No a co čumíš? Stav, ne? Stav? Já se docela toho listu, já to nedělám poprvý, já to po druhý, vlastně jsem to dělal poprvý, tak ten list prostě přímo pode mnou slítl někam dolů. Jako ne, jako, víte jak to myslím, ne? Mě sere ty hranice, hej!
Vlastně to je hajzl, ty vole. Já tak nemám rád, ty vole. A jdeme. Ty vole. Počkej, jako ještě tři. Já nemám crafting table. I believe I can fly. A teď určitě se střelí. Hej! Hej! Don't me do. Don't move. Už to jde, už to jde na... Aj, aj, aj. Jedu, domů, dělej. Střílí po mně, střílí po mně, střílí, střílí. Ten je stát VIPčko těžně. Teď on není VIPčko, jako kolik máš čípů, už po mně nastřelil 6 čípů. Ha, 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 ha. Já jsem pořád tady, víš, kámo. Mně se tak někdo jiný nezbaví. Hej! Jak to listí? Ať tam je šip, on je tamhle. Tam jde se šípu, kámo, já jsem její píčko. Hejzle. A počkej, on sbírá moje šípej. Svině jedna. Lama. To dám, to dám, to dám, to dám, to dám. Jsem tu, jsem tu, jsem tu, kámo, jsem tu. Teď bude po něm. Že ty šípe na něho naseru, tak, aby tě zgibl. Stůj a neschovávej se tam. Já napíšu jeden šíp. Svině. Je tady něco? Další šípy. LOL. Hej! A já to koupil. Pojď ne. Ty svině. Ty svině. Já bych se smál, kdyby spadl. Čau ty vole. Já jsem v prdeli. Kámo. Jedna rána je po... Po mně. To je na dlouho. Pojď. Jou. Oh, na tebe seru. Teď jdu mašinou, pojď more, pojď. Vylez. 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 Eskej. Pojď ještě vylez. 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 Vylez! Neschovávej se! Jo! Je mrtvej! Jo, já jsem vyhrál. Jo, no, dva bloky prostě se nevy... Ne, to nevystačí, prostě se vykrej. Prostě je lepší tři mít, protože vlastně mu vyskočíš a prostě seš o jeden blok víc nahoře, tak vlastně vyskočím. Jsem jeden blok nahoře, takže to bere, jakoby, by se schovával prostě jakoby nohy jenom. A střelím ho přímo do jeho jmenovky. A takže já se teda s vámi pro tento díl zloučím a uvidíme se u dalšího videa. Omlouvám se, že teď to docela jenom kratší, ale já prostě mám nějak posraný editování na Sony Vegas Pro 12, protože nějak, když to edituju, tak se mi to prostě nehorázně peseká. Prostě do toho vložím a teď začnu všechno editovat. A prostě to video je zasekaný. Takže doufám, že se vám tato video líbilo, dejte like, odběr, komentář všechny čtu a uvidíme se u dalšího videa a čím, čau, nebo adie, jak já říkám.